Jsou lidé od přírody spíše sobečtí nebo altruističtí? A proč? To si teď rozebereme. Krátká odpověď by byla, že vlastně obojí, ale to ti nic moc neřekne. Takže si to teďka vysvětlíme více do detailu. Když se na to podíváme z toho evolučního hlediska, tak vlastně přirozeným výběrem projdou primárně ty sobecké geny. Že když si dáme vlastně takový příklad, tak jsou dvě opice s tím, že jedna si bude chtít všechno ovoce nechat pro sebe a druhá opice tak všechno ovoce bude chtít dát nějakému svému parťákovi. No a která z těchto dvou opic asi pravděpodobně ji přežije. No samozřejmě ta, co bude sobečtější. Takže tímhle principem přirozeného výběru jsou vlastně silně zvýhodněny ty jakoby sobecké geny. Aby nějaký živočich mohl jako vůbec dlouhodobě existovat, tak vlastně potřebuje dvě primární věci, a to je přežít a rozmnožit se do další generace. A přesně tento úkol tak se nejlíp daří plnit těm jedincům, kteří jsou sobečtí. Jakýkoliv živočich je vlastně jenom takový prostředek genu, jak se dostat k dalšímu genu, k další generaci. A tímhle principem by se vlastně dalo říct, že všechny geny a veškeří živočichové tak jsou od přírody sobečtí. Jenomže to není jediný faktor, který v tom hraje roli. Další faktor, který v tom hraje roli, tak je game theory. Neboli jaký je rozdíl mezi cenou a benefity spolupráce. Opět si to ukážeme na jednoduchém příkladu s opičkami. Tentokrát nebudeme mít opičky jakožto jednotlivce, ale budeme mít opičky jako skupiny. Budou dvě skupiny opiček. Obě skupiny opiček se nacházejí v prostředí, ve kterém je poměrně jednoduché spolupracovat, ale benefity, které získají jakoby zpátky z té spolupráce, tak jsou poměrně velké, jakoby silně převažují cenu té spolupráce. No a teďka jedna skupina opiček tak bude více jakoby kooperovat nějakým způsobem spolupracovat a druhá skupina opiček tak budou více jakoby individualističtí, že nebudou moc hledět prostě na ostatní a budou si takzvaně hrabat na vlastním písečku. No a asi už je ti jasné, která z těchto dvou skupin opiček bude mít vyšší pravděpodobnost na přežití. Takže kooperativnější skupina opiček bude mít vyšší pravděpodobnost na přežití, což znamená, že vlastně aby opička sama vůbec přežila, bude muset spolupracovat i s ostatními jedinci. Tudíž by se dalo říct, že tato tendence jakoby kooperovat s ostatními, tak je přímým důsledkem sobeckosti. Takže v situacích, ze kterých máme nějaký přímý benefit, tak máme tendenci kooperovat. Ale jak je to v situacích, ze kterých jako nemáme nějaký přímý nebo jasný benefit? No ale evolučně do nás není zakodováno pouze to, abychom pomáhali v situacích, kdy z toho máme přímý benefit, ale je do nás zakodována taková jakoby obecná tendence kooperovat a pomáhat ostatním. No dobře, ale pokud jsme od přírody sobečtí, proč teda máme tendenci pomáhat i v situacích, kdy z toho nemáme přímý benefit? Na to existuje několik možných vysvětlení, ale osobně mi přijde, že je to prostě příliš složitý princip, než aby ho evoluce zvládla nějakým způsobem zakódovat do DNA. Taky v tom může hrát roli to, že sice je to náročný princip pro evoluci na zakódování do DNA, ale teoreticky ho může zvládnout, zakódovat, jen kvůli jeho náročnosti jí to trvá díl, tudíž to ještě nestihla vlastně do té doby, kdy žijeme teď, když to tak řeknu. A nebo je taky možné, že by to evoluce jednoduše zvládla zakódovat, jen to prostě není výhodná strategie. Společnost totiž obecně uznává takové ty hrdinské činy, kdy někdo pomůže někomu druhému i bez toho, aniž by z toho měl nějaký přímý benefit, což znamená, že vlastně benefitem pro toho pomáhajícího může být jakoby to uznání od té společnosti, ze kterého pak můžou plynout další potenciální benefity. Akorát, že lidé mají tendenci pomáhat ostatním, i když to nevidí nikdo další. Tudíž si myslím, že tento společenský faktor v tom nebude hrát příliš velkou roli. Jaký faktor si myslíš ty, že v tom hraje největší roli? O svůj názor se poděl do komentářů. Znamená to vlastně, že do nás bylo evolučně zakódováno pouze nutkání oddělené od důsledku. Vysvětlím to například, když si pavouk plete nit. Když si pavouk plete síť, dělá to z toho důvodu, že vidí důsledek tohoto konání, anebo je to do něj pouze zakódováno jako nějaký instinkt, aby si začal plést síť. Přijde mi absurdní domnívat se, že pavouk zná důsledky svého chování a spíše je tento princip do něj zakódován nějakým jednodušším způsobem, takovým obecným nutkáním. Stejně tak to může být u lidí, co se týká altruistického chování, kdy máme tendenci kooperovat s druhými a pomáhat jim. Tak tohle jsem myslel tím, když jsem říkal, že jsme sobečtí i altruističtí zároveň. Náš altruismus je vedlejším efektem sobectví a výhod spolupráce. A sobectví je vedlejším efektem evoluce přirozeným výběrem. K tomuhle celému bych ještě rád přidal takový dodatek. Z toho, jak jsem o tom mluvil, tak to může působit, že všechny akce všech lidí tak jsou dobré, ale z našich životů jsme jistě všichni vypozorovali, že to tak zdaleka není. Přijde mi tak důležité rozlišit mezi dvěmi věcmi, to jaký je člověk vnitru a jak se chová navenek.
Jak jsem vysvětlil v tomto videu, vnitru jsou všichni lidé dobří. No jo, ale pokud jsou vnitru dobří, proč se teda navenek chovají špatně? Ono teda jenom, co to znamená dobro a zlo samo o sobě, tak je dost ošemetný koncept, ale to je na úplně jinou filozofickou debatu. Řekl bych, že příčinou veškerého zlého a sobeckého chování navenek je vnitřní bolest. Když se v životě člověku stane něco těžkého, může ho to vnitřně zranit a pokud si tuto vnitřní bolest neuzdraví, taky má tendenci projektovat a posouvat na své okolí a tímhle způsobem tu bolest šířit dál. Člověk je tak vnitřně zraněný a ne zcela uzdravený, určitým způsobem by se to tak dalo přirovnat ke kulhání, kdy tělo nefunguje zcela optimálně. Navíc to, jestli se člověk navenek chová dobře nebo zle, není čistě binární, ale je to škála a taky to bude dost záviset od individuální situace. Teď jsme si teda řekli, proč lidé mohou být navenek zlí. Mohou být ale zlí i uvnitř? No, to je trochu komplikovanější. Čistě teoreticky ano, ale je to však velmi nepravděpodobné. Geny napříč generacím podlíhají určitým mutacím. Mohou se tak projevovat mírné odchylky v tom, jak moc je uvnitř člověk dobrý. Čistě teoreticky ta odchylka může být tak velká, že člověk bude od narození vnitřně vyloženě zlý. Takto velké genetické mutace jsou však značně nepravděpodobné, třeba jako třetí či dokonce čtvrtá ruka. Pokud se ti podobné myšlenky líbí, určitě odebírej na Hero Hero, odkaz najdeš v popisku. A když si to dokoukal až sem, myslím si, že by se ti mohlo líbit tohle další video.